Zdravím vás. Není žádným tajemstvím, že vlivem internetu se svět ocitl v digitálním obětí. Dneska si budeme povídat o tom, kolik lidí je celosvětově online a jak tito lidé tráví čas online. Nakonec se dozvíte, jak může váš biznis profitovat ze stále sílících online technologií. Chcete-li si udělat představu o prudkém nárůstu využívání online technologií za posledních 15 let, musíte vzít v potaz následující fakta. V roce 2000 bylo celosvětově online přibližně 361 milionů lidí. V roce 2015 se jedná už o 3 miliardy lidí. Je to nárůst o 764%. Nyní je online polovina světa. Evropská čísla jsou ještě působivější. Více než 75% Evropanů má přístup k internetu. Evropané jsou připojeni natolik, že každý z nich má průměru 1,25 mobilních předplatných. To je více než jedna mobilní linka na osobu. To jsou čísla. Příště se podíváme zase na jiná.